No v tom já vám nepomůžu, já tohle neznám. Kočku jsem měl asi 6 let, zažil jsem s ní věci, o tom se vám ani nezdá a nevytvořil jsem z toho nic. Psi jsem měl teda jednoho ohrom, nic, jako já z toho nemám nic. A přitom to vaše s tou kočkou jsem si poslouchal, no, takže ho poškrábe, no. Ale on to tak hezky, jako vyprávíte, tak vtipně, tak se tam jako tím tak loudáte, že jo. Kdybyste měl kočku, tak mi taky pošlete fotku. Já? No. No já fotky neposílám. To je ne, ale je to zajímavý způsob, protože vy vlastně jste vybavený tím, že jste schopný udělat, jak vy říkáte, říkanky, nebo jak to říkáte, na cokoliv, že jo? No záleží, jo, tak ale jako nějaký jo, jestli se budou dobrý nebo špatný, tak to ne, ale na většinu slov najdu nějaký slovo, který se aspoň trochu rýmuje a pak už to nějak jako... No ale no to, o to nejde, tak ono to není, že se to jenom rýmuje, ono to skutečně má nějaký příběh nebo skladbu, má to refrén, že jo, je to celý jako opravdu písnička. A já si říkám, ten snad ani doma nemluví normálně, ten je pořád... Ve verších, no. Jako doma normálně mluvím, ale... Tak to jste nás překvapil. Do toho, ale... No ne, vy jako ajťák jste byl specializovaný na co? Já jsem... Já jsem studoval tu školu, ano. Pět let, byl jsem na stáži někde tam v Belgii a pak jsem dělal jako diplomku a i bakalářku na téma počítačového vidění, konkrétně na téma nějaký detekce objektů, vlastně aha. Něco takového, no. A tak jsem to udělal a... A teď už se tomu vůbec nevěnujete? Tak jako už moc ne, se ne. Přiznám, teď spíš hraju na tu kytaru, protože jsem zjistil, že na to, že budu programovat ty lidi do té autoareny nepřijdou. Ne, já myslel, jestli to máte pořád jako takovou část zájmu nebo něčeho. Jako není pro to moc čas, protože jak jo. Jsme si pořídili tu rodinu, tak asi víte, že... No rodinu, jedno dítě. Jedno, ne? Tak jo, no, ale i tak, to času pak tolik není, konečně, když jezdíme jako na koncerty, každý no, týden máme pravda, prostě 5-10 koncertů a většina z toho je prostě v Karviné, nevím proč, je tam prostě... Většina koncertů je v Karvině? No, nebo tam v těch končinách, jo, což má člověk jde jedna, pak zácpa u Brna. Já vím. No, znovu a zpátky, no, to je furt. No. A ona vám komentuje nějak tu vaši práci, nebo se s ní radíte o tom? Myslíte... No to někdy je těžký, no, že jí třeba zaspíváte tu písničku. A... Já jí ty písničky hraju, zpívám a ona je teda, musím připomínat, jako ostrej, nekompromisní kritik, že se jí to třeba občas i nelíbí. Jo. A řekne jí, že se jí to nelíbí. A pak jsem jí řekl, že proč říká, že se jí to nelíbí, tak říká, že se jí to líbí, ale jasný, že se jí to nelíbí. Takže... A nedáte na ní tak to už jako poznám. Jo, jako dám na ní, ona má docela takový jako dobrý názor obecný. No. Jo, no ne, protože někdy toto chlapa pudí k tomu, že právě na ní nedá. A je to vlastně pozitivní pro tu tvorbu, někdy naopak je dobrý na tu ženu dát, tak ona je tenhle případ. Jo? Jako osvědčilo se, že většinou, když se jí to líbilo, tak to bylo nakonec úspěšný, ale to bylo takový zanedbatelný procento případů, že z toho nejde dělat. Vlastně. Ne, má docela dobrý vkus. Jo. No, ale tak on, to je nápor, jako když se jezdí, teda na zájezdy samozřejmě, no tak to se člověk vrátí pozdě v noci. A vyřízený? Brzo ráno spíš, no. A jo, a tak... To dítě se probudí úplně nabitý ráno, že jo? Člověk žasne, jak se můžou některý lidi nabít. Jo, je to jako, je to fascinující a ono jako nebere právě, náš malej nebere moc ohled na to, že jsem přijel třeba v ty 3 ráno, prostě vstane v 6 a občas se válí do 6:30 a potom teda už... Pak už se stává, no, ale tak prostě i tak je to krásný. A prosím vás, ještě by mě zajímalo, co vy si pustíte třeba za muziku, jestli si pustíte někdy nějakou? Já poslouchám v poslední době vyloženě jednoho interpreta, který se jmenuje Záviš, nevím, jestli znáte. Znám Záviše z Falkenstein, na to asi bude jiný. To je něco jiného. Záviš je famózní jako folkář, má takový jiné úplně pro děti vhodný písničky, aha, ale... Nějaký presárny, jo? Dá se to tak říct, no. Jo, ale... se úplně rozházil teď.
A my ho vždycky posloucháme cestou na koncerty a cestou z koncertu. A Karel Gott byl jeho velký fanoušek. Takže to zkuste poslechnout, třeba vás to zaujme. Já jsem se ho chtěl vzít dneska i na tričku. Mám takovou fotku, jak je tam jenom ve slipech, ale doma mi to neprošlo. Takže... Prosím vás, to vypadá, že to směřuje do nějakého bizáru úplně, to si rád pustím. A si to pouštíte v autě, jste říkal. Jo. On má víc písniček? On má asi 20 alb, takže to máte mezeru ve vzdělání. No. Jak to, že o něm nevím vůbec? A je to pod jménem Závěř? Tak jste slušný pán. Víte, to, nejsem, ale dělám ho. Ale že to je pod jménem Závěř, že to neznám, to je hrubý nedostatek. To je hrubý nedostatek, no. To je underground folk. Underground really. Folk. A vtipný hrozně. Jo, a vy si to takhle, to je teda to, co vy si pouštíte jako pro inspiraci? No, tak pro inspiraci. A vy taky občas tak zavadíte, že jo? No, lehce. Já zase jako... Vzhledem k tomu, že občas když nějaký ty děti chodí na ty koncerty, tak já už jsem nějaký vyloženě zprostý slova, už třeba tam nedávám. Opatrně, že jo. Jako na hraně maximálně, ale... A jak jste na tom se spánkem, prosím vás? Víte sama, že jste dokázala spát velmi pěkně až do začátku zkoušky vždycky? To bylo ale skvělý. No. Ne, prosím vás, tak to mám perfektní pořád. Takže já usnu a spím a třeba se zbudím ve 4 hodiny ráno, to něco sním a zase jdu hají. Takže já to mám úplně perfektní. No tak to je krásný. Ne, opravdu spím, no, a spím na zádech, to hodně, jsem slyšela, že na zádech se nespí, tak my spíme na zádech. No tak ono, ve vašem případě je dost namáhavý měnit tu polohu, že jo? Je, no. Za teďko už je to ve fázi, kdy už to je na spadnutí. Ano, spaně. Ano. No, ale tak teďko jste... To bylo krásné, to mi chybí, no, tak to přece, že já jsem se strašně nasmála, to bylo perfektní, takže to bylo... No, ale víte co? Já jsem vždycky s váma hrála tak, že já jsem vypadla z role, protože jsem se smála vám a nezapomněla jsem, že mám hrát, takže já byla úplně mimo. Ale my jsme spolu hráli a Petra chodila na zkoušky, vždycky zkouška začala, tak ona přicházela. A já jsem byla úplně růžová, vyspala. Ano, vyspala, já jsem říkal... Petra už je tady, to znamená, už skutečně je ráno pryč. Ale teď jste byla v Osadě, to ano. Je krásná role, že jo, s kolegou. Paní. No, ale to je krásný. Ano. A lidi to mají rádi, že jo. Já jsem si říkal, to je něco, co děláte výborně, jak je to možný. Máte k tomu blízko? No, mě to samotnou překvapilo. Já jsem si taky myslela, jakože jsem spíš typ jako Anna Karenina. Jste si myslela, no to tak bývá. A ukázalo se? Že i taky mám i druhou stránku. Je tam i druhá stránka a to je tady ta paní. Já si vždycky představuji, že mi je 50, když to hraju. Ano. A pak mám toho Holuba. Kolega Holuba, který je výborný. Který je skvělý. No. Jste výborná dvojice, vy vypadáte, jak kdyby vás tam dovedli živí. No. Osadě, no, a my jsme vlastně tenhle rok byli oba jako tlustý. Jo? On slusl o 2 čísla. Aha. A já jsem mu za to děkovala, protože měl větší břicho než já, takže my jsme byli jako takový Šrekovi. No. Uposl, tato masnota je od špekáčku, jo. Promiňte. To jsem nám jedla špekáče. Miluji se s domácí hořčicí a chlebem. Dá se říci, že jsem na nich závislá. Jo, já mám ráda špekáčky, no, s hořčicí a s chlebem. Miluji se z domácí hořčicí a chlebem. Proč mě nacházíte to nejblbější? To je ve štěstí. Miluji se, no tak to tam... Co to je? Miluji s domácím hořčicí... Ne, tam mělo být miluji, no, tak tam... Ježíš, vy jste to ani neskorigovali. No, skorigovali. A to jste tam... to odflákli rychle do krámu, co? Ne, to je fakt jako zrovna, tohle... A vy máte štěstí, ale vy jste zrovna našel 2 tyhle ty stránky. No 2, hele. To byly zrovna 2 tady ty stránky, vy jste to našel. Ale tak podívejte, tady mám okýnko, abych si do něj napsal lidi, který mám rád. No, to jsou vidíte, dobroty. To je... Prostě je to dobrácký samozřejmě. Je to dobrácký. No a tady je... Moje oblíbená věta při loučení je voláme si, píšeme si. No to jo, no já nemám ráda loučení. Nerada se loučím, mám ráda nekonečno. No tak dobře, jako, no. Tak když to čtete, to zní hrozně blbě. Tak krás to nejde. Opravdu to tohle... To... Proč by to nešlo? To tam je proto napsané. Je to tam napsané, no. Je to pravda. Tak to čtete. No, takže já si tady tento týden pro tebe bude krásný a úspěšný. Přesně.
To vás tak jako motivuje. No, úterý, kup si nějaký dobrý chlebíček. Jo, my máme rádi jako chlebíčky. A ty jsou výborný. Já vím, ale proč zrovna v úterý, to mám show. No to je právě na nervy, jakoby. No, to my jsme hodně mysleli na vás, když jsme psali zrovna toho 11. No a v sobotu 15. dubna nečekaně já miluju boloňské špagety. Amore. Amore, no. To už taky... je úplně, to je jenom zaprasený diář vlastně. Je to hodně bojíhle. Hodně... Je to hodně dejte bojíhle. Si je dnes. No. Jako ty špagety, to začne v sobotu, ano. Já miluju špagety a v neděli napsáno, dejte si, čili já si tam ani nemůžu nic psát, protože on je to popsaný. Je to, my jsme vám naplánovali jakoby život. To je moje specialita. Umíte to taky? Ne. Vůbec. Ne, tak to já umím velmi dobře, to je taková moje specializace, já to mám vrozený. To je hezký, byste mohl být třeba Dula, jakoby. To mi přijde, že to je jméno pro psa, hele. Dulo k noze. Říká jakoby porodnička. Já vím, že se to říká Dula, ale to je pro chlapa nevhodný a Dulák je ještě horší. Duláč. Duláč, pokáč. Ne, to není, kdybyste říkala pane primáři. Nebo to no pan primář. To nejsem, ale jako, to by se mi porodní líbilo. Porodní asistent. Ne, asistent ne, porodní mistr. Porodní mistr. Asistent, tam ne. Nebudu lítat s nůžkama. Jako porodní mistr, podejte mi nůžky. Velmistr. No ale takže vy už můžete teďko kdykoliv rodit, jo? Jakoby je to už tam to v takovém tom čase, kdy jako to může přijít. No. I to občas chodí a tak. Už cítíte odezvu, kopání. To jo. Kopání, už jakoby je to, no. No tak vy to znáte jako ajťák, ne? Co s tímhle jako? Ale já jsem si vždycky přála mít CDčko, já jsem ráda, že... Ten... Já vím, na co, že ho hážete, nebo jako... Teď, když to chci převést si na audio, tak jako do čeho to mám dát? V komputerech už to 10 let není. Já jsem si představila, že... V moderním autě není nic na CDčko. No a je pravda, že se to méně prodává, no. No ne, to se dělá jenom na prezentaci. No, je to taková prezentace. Ale jako teď, když si to chci převést, abych to mohl poslouchat, tak to musím z toho nějak dostat, že stáhnout. Vy si hladíte břicho, něco se děje? Ne. Ne, tak je takový, jakoby, je to takový pěkný. Je tam nějaký pohyb, je to pohyby, no. Třeba sedněte si rovně, Petro, trošku, nebo ne, pohodlně já, sedněte. Jo, já jsem si už nechtít jednou jsem sedla a zapadla jsem. Ne, seďte tak, dobrý. Ne, to bych nerady, byste tady zapadla no, teďko, no. I když možná na to pak dojde nakonec. Ale zase je to dobrý jako křeslo, teda sedačka. No, ne, ale tak je s tím problém, jak to přitáhnout, tak vy to víte. To už skoro ani nejde. No, skoro to nejde, že jo? Hmm. Já to umím. já to umím přetáhnout. A jak to přetáhnete? Já to dám do počítače vám. Ale já mám moderní počítače, ty nemají na CD. Já mám i ten CDčko, jako, že se to připojí. Já vám to připojím, pak to ale dám stáhnout. Se sejdeme v muzeu vašem a vy mi to tam... Jako, a jak mi to převedete, do jakého formátu mi to... Jak, je MP3. No to nechci. A co byste... Či lepší formát nějaký? Jaký? WAV? Nebo jak je to? WAV? Jak je to? WAV má 500 gigaminut asi? Ale ne, tak dobře, MP3 v nejhorším, ano. Ale samozřejmě s vyšší frekvencí vzorkování. Jo. No jo, klidně vám to převedu. No tak až mě to převedete, tak to dejte na flešku. Já vám to, ale to si zatím můžete nechat na to někomu k Vánocu. Já si to nechám, no. Na to někomu dám. No a proto jsem to nechala zabalený. No tak vy jste to nechala zabalený, protože jste líná to rozbalovat, že jo? Já bych to vám to nepošálo. Takhle, jak se to rozbaluje? To pak takhle, já bych zajela těma nůžkama to takhle. No já vím, a když nemám nůžky, tak začne. Jo. A to je dobrý, to je takový jako... Ne, ale to jo, jako ale dneska já nevím. No tady jsou, no ale takový divnej, 7.30 zpívat ráno ve sprše. No, vidíte. Neděle 14.00 siesta a tady je nakreslený jako spinkání. Spinkání, no. No tak on je dost plnej ten diář. Jako... Je takový, no protože víte, co to je, on je jako motivační taky zároveň, rozumíte mi. Což se pro mě jako kouče hodí. Přesně. Vy jste kouč? No, každý je kouč. Jo. Když dojdou prachy, tak jsme koučové. Jo, to je pravda, ale.
To se taky všimla. Koučujeme rádi ty, co prachy mají, protože oni nám z toho můžou něco dát. Dát, no. Že pokoučujeme, jak mě zaplatit třeba. Jo. Ale to máte pravdu. Jak mě zaplatit. Koučingu. Tady si udělej seznam, co chceš k Vánocům. Takový malý okýnko na to je. No a potom se právě já napsala, co se sem tam nevejde. A zde tak to je... klidně doplň. Někdy je toho víc, než je velikost rámečku. No. Jo. Takže... To je fantastický diář. Seš borec. No, přesně. Seš borec. Taky mluvíme ke kluku, k mužům. To chápu, on je to namáhavý. Je to hrozně namáhavý a vždycky člověk si nabalí hrozně lidí na sebe. A lidi možná nevědí, že jste dělala o Berdychovu gangu, ano, jo, což tak, bylo odvážný. No. Je pravda, že i když čím častěji se to jako myslím, tak vím, že už bych takový dokument nikdy neudělala. No teď už to vůbec nepřichází v úvahu. Ne. Teď očekávám, že to bude něco o mateřství. No, jsme si dělali, no, to dělali takový fóra. Že jsme si dělali s kamarádkou srandu, že bychom mohli udělat třeba dokument, který se bude jmenovat Dvorce, nebo takový jako jo. Srandy, pokojení. Ale uvidíme, že tak... No a teďko Osadu teda teď nemůžete točit. No my jsme, já jsem byla odtočená na začátku září. Že se to stihlo ještě, že se mi to stihlo, než jste malinko posílila. Než jsem posílila, no. Takže já tam hraju jakoby trošku jakože obézní. Ano, to je dobře. No. Takže to, a pak tam hrajou takhle furt skrčená nebo za nějakýma věcma. No a prosím vás, vy to máte naplánovaný ten termín a vy budete rodit, protože dneska to je velká... Přirozeně. Jo, velká diskuze o tom. Přirozeně, a to znamená co? Jakože jako, přirozenou cestou, ne jako císařem. No to vím, ale to znamená, že ten den na to nebudete brát zřetel, prostě najednou porodím. Já počkám, až to přijde, no. No ne, ale jestli, když to přijde, budete doma, nebo kde budete? Ne, budu v porodnici. Ještě v porodnici. Tam bude vás bude málo už dneska. Jo. Moji jsou všichni v nůších, ve vodách, v bazénu. Já jsem spíš jakoby takový... Doma na větvích, všude možná. Jo, a to je pěkný. Jako... Oni tam pak jedou sanitkou, když je zle teda, ale... Ta porodnice je taková konzervativní. Já jsem konzervativní, no. Takže no. Normálně jako v lidský porodnici. No tak to už je dneska docela málo k vidění, ale já myslím, že to má svůj půvab. Jo, je to zase taky. To jsou u toho odborníci a tak dále. Právě, no. No a vy jste vdaná, už nejste ještě, ne? Ne, zatím nejsem. To taky by bylo nemoderní, no. Dneska se vlastně ten snatek dělá až jako taková odměna za to, když to trvá chvíli. Právě, no. Jako jo, tak uvidíme. Já mám ráda svatby. Jo. No, mně se to líbí. Váš partner je tady? Jo, je. Je? To pro něj není dobrý vzkaz tohleto. On to ví, že mám ráda svatby. Jo. Ne, já opravdu mám ráda svatby, no. No, to jako v rádiu byl režisér takovýhle, ten měl rád svatby a vzal si 10 žen kvůli tomu. Jo, to já vím, no. No. Tak takhle to, ne. Takhle ne? Ne. A vy budete chtít jako klasiku, že budete v bílým a hudba? To jo, to já mám ráda, právě mě to jako přijde jako hezky, jako rituál, mám ráda. Já mám ráda to jídlo na těch svatbách totiž. Fakt, mě to prostě to a mám ráda to oslavu a líbí se mi to. A to společenství, jak vy říkáte, že máte ráda to společenství. To společenství a právě jako, takže to, a já se právě... Jo, to je pozoruhodný, že se tohle vůbec dá zjistit dneska. No tak děláme ty testy. No, ale děláme... že máte takový přístroje nebo co? Máme magnetickou rezonanci, to je, já pracuji jednak v nemocnici u svaté Anny a jednak máme výzkumné středisko, výzkumný ústav, který se jmenuje CEJTEC, který patří Masarykově univerzitě. Tam máme velmi výkonné magnetické rezonance a máme tam velmi dobrý tým, psycholožek a podobně. A... Dobře, tak vy tam vidíte mozek v tom přístroji. Ano. A teď tam jako něco... No ne, my děláme dvě věci. Jednak se díváme na strukturu mozku. Aha. A vždycky ten mozek porovnáváme s mozkem té kontrolní skupiny. Jo. A díváme se na strukturu a díváme se na takzvanou funkční konektivitu, funkční magnetickou rezonanci. Když se díváme, nakolik jsou ty oblasti propojeny a u těch Ukrajinek teď tak jim promítáme obrázky z války, teda ne mrtvoly a podobně, ale rozbombardované domy a je to, na ně to teda působí zjevně. A to vy vidíte na těch přístrojích? No my tak vidím, pak analyzujeme, inženýři analyzují ty data. 6. listopadu už tady toho mám fakt dost, ale nikam to nevede. Super. No. Ne, já jsem se dostal do té Francie úplnou náhodou, protože v té době za starého režimu lidi jako já prostě se do západní Evropy nedostávali. A já jsem se přihlásil do Konga na stáž. Ale tam jsem se taky nedostal, ale pak francouzská ambasáda vyhlásila
lékař do 35 let francouzsky mluvící a moje papíry byly na rektorátě. Tak jsem se tam dostal, původně jsem chtěl jít na tu chirurgii epilepsii, ale tam jsem se nedostal. Nejdříve, pak jsem se tam dostal, tak první den mě vzali k opicím, já jsem si říkal, opice, to je podobný jako lidi, paviáni. A tak jsem pak s nimi dělal na těch opicích a podřadil jsem mě tam objev a pak mě každý rok zvali. A pak jsem dva roky dělal už chirurgii epilepsii. Ale by se říct, že přes francouzský opice jste se k tomu dostal? No to byly senegalský opice, ale... No ale řekněte mi, opravdu, takže je Mozart rozdíl, je léčebnej. A rozdíl je trošku mezi muži a ženami. Jo, jaký? No tak je trošku, no teď mluvím o hudbě v mozku. No hudbě v mozku, no. takže v hudbě... Já jsem myslel tenhle rozdíl, tam, bo tam to jsem slyšel taky. Jasně. No, v podstatě třeba na to ten Haydn uměl utlumit výboje i u žen, i u mužů, ale u mužů, ale, pardon, Haydn uměl utlumit výboje u žen, ale výboje se narostly u mužů. A tak máme ještě jinou studii, kde se dělá magnetická rezonance, která nejde o nemoc, ale díváme se tam na aktivace mozku u profesionálů, když poslouchají hudbu, kterou si vyberou studenti JAMU. Aha. Proti také studentům, ale kteří nehrají na žádný nástroj. Vidíme, že ty aktivace toho mozku jsou výrazně odlišné. Ale já jsem na to přišel tak, proto jsem to začal dělat, že moje manželka, která je taky profesorka neurologie, ale předtím skoro se dostala na konzervatoř, tak vnímá hudbu úplně jinak a zatímco já, když řídím, tak si pouštím Beethovena a Mozarta a to ona nemůže, ona si musí pouštět rádio Impuls, protože to zpracovává levou hemisféru. Ona si dává pokáče, ale... No, toho má ráda hlavně moje dcera. Jo, no ne, ale... Vy jste říkal, protože to zpracovává levá hemisféru? No, u lidí jako já, kteří neumí hrát na nic, no, je pravá hemisféra. To jsem já taky, no. Čili my to děláme pravou hemisférou. Takže my to děláme pravou, ale u těch profesionálů, ti, co tomu rozumí a představují si to, tak je to ta levá hemisféra a ta jim pak vadí třeba v řízení auta. A proč my si to nemůžeme třeba hodit aspoň trochu do té levý? No tak, když se naučíte hrát na klavír, tak si to dáte do levý. Já jsem se učil, ale nedostal jsem se zprava do leva vůbec. Já jsem se taky jsem se to učil. Taky chvíli, se, ano. Já taky se učil. No ale, ta volala mamince, že to nepůjde nikdy. No. Jo, já jsem byl, já jsem požádal rodiče jako dárek Vánocům, aby mě z toho vybrali. Čili my to zpracováváme pravou a oni levou. Takže oni levou a v podstatě ta levá, tu oni potřebují na myšlení a na řízení a podobně. Takže tohle mě vedlo tady k tomuto výzkumu. A vy můžete mít teda zajímavý dohadování s paní, když někam jedete spolu, tak pokud jde o hudbu, tak to asi no se jasně, tak ona poslouchá Impuls, který mě až tak moc nebaví. Ano. A já zase poslouchám toho Mozarta a Beethovena a podobně. A já si zkusím dát toho Haydna někdy. Na relí třeba. No, zkuste. Že mě jako vydráždí, ne? No, ale... No, ale nemáte epilepsii? Nemáte epilepsii? No, doufám, že ne zatím. Já vždycky, když se mě nějaký doktor něco ptá, tak já vždycky říkám, no zatím ne, že jo. No, a oni, jedna věc... Ale podívejte se, jsme mladí a zdraví, ne? Já vím, že jo, a pak ten doktor vždycky říká, no tak přiměřeně věku. Já si vždycky nám to vyplňuje parte, nebo co to tam dělá? Ale on, ten výzkum mozku prošel hromným pokrokem, zejména v těch technologiích, ne? Ano. Že vy tam vidíte víc a líp, než ano. To bylo dřív. Ano, vidíme, máme velmi dobré magnetické rezonance, kterými vidíme ten mozek, máme třeba EEG, běžné EEG je třeba 16, 20 nebo 30 elektrod, máme EEG, které má 256 kontaktů, jo? Takže prostě s tím můžeme pak mnohem lépe pracovat. Pak máme různé stimulace mozku, které jsou buď, že se množí elektrody, takzvaná hluboká mozková stimulace, například u Parkinsonovy nemoci, ale taky u epilepsie, ale dneska je velký výzkum neinvazivní stimulace, že se přiloží něco na hlavu a stimuluje. Jenom přiloží a ano, už to je tam vidět. Ano, ale... Že to není vidět jako, a když to pak vyšetřete, tak to objevíte. Dobře, ale ono ne všechno, co se v mozku děje, musíte vidět. Vidět. No to je to, co mě tam si fascinující. Ale většinou to, my neurologové to většinou vidíme. A nebo to vidí psychiatři, ale to je zase něco jiného. No ale vy říkáte ty spojení. Ano.
Co to je? To znamená, to je propojení oblastí, které souvisí se stresem. No. To znamená, zřejmě to souvisí s těmi psychologickými testy, které nacházíme i u druhé, i u třetí generace.